provází život na Zemi a člověk by na této planetě bez ní nemohl existovat. Vzácná nebo obyčejná, živá či neživá, ztrácená a nenahraditelná. Půda. Je jen málo věcí, které zná člověk tak důvěrně, jako je půda. A přece není jednoduché ji definovat. Není jednoduché ji poznávat a studovat. Co dneska vlastně o půdě víme? A jak s tímto poznáním nakládáme? Jak se člověk stará o pokožku naší matky země, o geodermu? Na první pohled je nehybná a stále stejná. Ale zdání klame. Vznikala tisíce a tisíce let a neustále se vyvíjí. Pohledem pod povrch celkem snadno poznáme, že půda vznikala přeměnami horniny v podloží, dlouhodobým působením vody, střídáním teplot a dalšími vlivy prostředí. Jediné slovo – půda. A kolik různých forem, barev a konzistencí či vůní označuje. Tato pestrost ukazuje různorodost prostředí a podmínek, ve kterých půda vznikala. A přece, místní podmínky či podnebí sami o sobě půdu nevytvoří. Pojďme se podívat pod její povrch a společně rozluštit, co z ní dělá naši živitelku. Věřili byste, že pode mnou, přímo pod mýma nohama, je více organismů, než je všech lidí na této planetě? Miliardy jedinců, statisíce druhů, nejrůznějších tvarů a velikostí. Tyto organismy žijí v prostůrkách mezi půdními částicemi. Mnoho dalších, ještě menších organismů žije v půdní vodě, která půdní částice potahuje jako jemný film nebo některé prostory vyplňuje. Je jich tolik a tak blízko nás a přece téměř nikdo je ještě pořádně neviděl. Zásadním činitelem, který půdu spolu vytváří, je život. Půda je ho plná. Na povrchu těsně pod ním, ale i v hloubce. Půda vlastně je sama složitým živým orgánem naší planety. Pro rostliny je půda zdrojem živin, oporou a substrátem. Bez ní by nemohly růst, bez ohledu na to, zda mluvíme o lese, louce nebo o kulturách, které pěstujeme na polích. Nejúchvatnější půdní funkce, kterou si bez její živé složky nelze představit, souvisí s tím, jak umí půda naložit s odumřelými těly všech organismů, s mrtvou biomasou. Nepřestává mě fascinovat, kolik hmoty dokáže příroda vyprodukovat, jen tak, sama od sebe. Je jedno, jestli jsme v údolích nebo na horách, na svahu nebo na rovině. Dalo by se říct, že půda je takové automatické zařízení na výrobu biomasy. V závislosti na podnebí, na dostupnosti živin a na množství vody, příroda vyprodukuje až desítky tun živé biomasy na jediném hektaru. Nejúrodnější jsou u nás půdy v nížinách, v náplavech velkých řek. Není proto divu, že nejvíce biomasy vzniká právě tam. Na některých místech, jako třeba v Nivě na soutoku Moravy a Dyje, se můžeme v bylinném porostu téměř ztratit. Podívejte se na ten neskutečný objem rostlinné biomasy kolem. Je neuvěřitelný. Některý mají snad přes 2,5 metru. Pojďme se podívat na stejné místo po zimě v předjaří. Za pouhých 6 měsíců se obrovské množství zelené hmoty, kterou jsme tady viděli, ztratilo. Zbyly tady jenom tyto fragmenty. Z nich je jasné, že se organická hmota rozkládá. Může za to množství drobných organismů.
Čerstvá biomasa je potravou bíložravců, například mnoha druhů hmyzu. Ač žijí v nadzemních ekosystémech a mimo půdu, přesto k její tvorbě přispívají. Některé druhy hmyzu se dokážou přemnožit a živou rostlinnou biomasu svého hostitele téměř zlikvidovat. Požíráním své potravy mimoděk přeměňují rostlinnou hmotu na trus, který končí na povrchu půdy jako součást půdní organické hmoty. Podobně jako později jejich mrtvá těla. I velcí bíložravci, ať už volně žijící, či chovaní člověkem, jsou pro tvorbu a fungování půdy důležití. Materiál, který tato pastvina vyprodukuje, se vrací do půdy, do oběhu. Buď to tím, že tráva uschne a rozloží se, anebo přes trávicí trakt bíložravců, jejichž exkrementy zůstávají taky na místě. Řada druhů hmyzu, třeba brouků, much a jejich larev, tyto exkrementy využívá jako zdroj své potravy a tím pomáhají vracet organickou hmotu zpátky do půdy. Jsou krásně vidět desítky dírek, jako stopy po tom, že do toho ten hmyz vniká. Jo, tady třeba vidíme hnojníka, který z toho materiálu udělá takové kuličky vevnitř chodbičkách v zemi a těmi se pak živí jeho larvy. Chrobáci a vrubouni svoji kuličku dokážou přemístit i jinam. Nejen trus, ale i mršiny živočichů jsou velmi bohaté na energii a tak není divu, že je mrchožravý hmyz bere útokem. Na své si ale současně přijdou i dravci, kteří se larvami mrchožroutů živí. Rozložená těla živočichů opět obohatí půdu. V lese je to hlavně opad ze stromů, který je zdrojem potravy půdních organismů. Podle rychlosti rozkladu buď během roku téměř zcela zmizí, nebo vytvoří vrstvu lesní hrabanky. Lesní podlaha vypadá jenom jako hromada suchého listí, ale přitom je to prostředí plné života. Jak to, že rozklad organické hmoty na povrchu půdy probíhá? Když si půdu vezmeme do dlaně nebo na ní položíme suchý list, nic viditelného se neděje. Půda nás nekousne, nepoleptá a rozklad přesto probíhá. Je to tím, že je to velmi pomalý proces. Když se podíváme na povrch půdy opravdu zblízka, věc se začíná vyjasňovat. Tady už je to zetlalé. Lístky jsou fragmentované. Když pak jdeme víc do hloubky, tak se dostaneme na povrch vlastně minerální půdy. Takhle to potom vypadá. Tady už jsou kořeny. A v každém tom prostředí, tady v tom listí na povrchu, tady v tom mnohem vlhčím listí, tyhle ty drti, pod ní, v celé té vrstvě a tady v té minerální půdě žijou různé skupiny živočichů, které se přizpůsobí tomu prostředí. Každý z těchto organismů má v rozkladu organické hmoty svou roli.
Tu nejpodstatnější práci v půdě odvádějí bakterie. Dokážou se přizpůsobit nabídce a tak jsou skoro všude a za energii pro přežití rozloží téměř cokoliv. Živiny vzniklé rozkladem se pak vracejí do půdy. Podobně fungují i houby. Na rozdíl od bakterií můžeme některá houbová vlákna či nám dobře známé plodnice hub vidět pouhým okem. Houbová vlákna na kořincích rostlin přivádějí výměnou za látky bohaté na energii jinak nedostupné živiny. Tomuto soužití rostlin a hub se říká mykorhýza. Drtivá většina hub je ale mikroskopických a žije z rozkladu biomasy. Abychom je viděli, musíme odebrat vzorek ke kultivaci. Tohle nám v termostatu narostlo za týden. Jsou to mikroskopické houby, které odvádějí práci v půdě. V půdě rostou kilometry houbových vláken a tohle je způsob, jak se na ně můžeme podívat zblízka. Podívejte se na ty barvy, na ty tvary. Svět půdních hub je bizarní a fascinující. Takhle jejich kultury narůstají při kultivaci v laboratoři. V lesní hrabance to ale vypadá jinak. Houbová vlákna jakoby nakráčejí na opadlé listí a podobně prorůstají půdou i v hloubce. Houby a bakterie rozkládají organickou hmotu tak, že na ní nasednou a začnou růst. Rychlost rozkladu proto závisí na velikosti povrchu, který je k dispozici. Když si teď představíme, že tahle kostka másla představuje mrtvou organickou hmotu a tyto bonbonky, vlákna hub a bakterie, ty postupně nasedají a porůstají povrch dostupný na organické hmotě. Začíná rozklad a když tuto kostku nyní rozřízneme na několik menších částí, povrch se zvětší a rozklad může probíhat rychleji. Právě to dělají stovky drobných živočichů v půdě. Ukrajují drobné úlomky organické hmoty svými kusadly či chelicerami a svojí činností ji rozmělňují na menší kousíčky se stále větším povrchem, který mohou obsadit bakterie nebo houby. To se odehrává nejen na povrchu půdy, ale i v hloubce. Organická hmota se tam dostává zejména díky činnosti žížal. Umí si razit dlouhé chodby a opadlé listí nejen konzumují, ale také zatahují z povrchu do svých chodbiček a tím promíchávají s půdou, kde bakterie a houby listí rychleji rozloží. Jejich schopnosti a význam pro půdu obdivoval již Charles Darwin. Jsou to opravdoví půdní inženýři. I mravenci zatahují svou kořist a úlomky rostlin do půdy a přispívají tak k jejich rozkladu. Mnohonožky a stínky lze spatřit pouhým okem. Požíráním mrtvé biomasy, kromě jejího rozdrobování, vytvářejí velké množství hrudkovitého trusu, který se stává součástí půdního humusu a výrazně přispívá k tvorbě půdní struktury. Podobně působí mnohdy velmi hojné a bizarní larvy hmyzu, nejčastěji všelijakých mušek a tiplic. V dospělosti půdu opustí a stávají se součástí nadzemních společenstev. Když ale zaostříme na ještě menší živočichy v půdě, jejich druhové bohatství si nezadá s tím nejlepším africkým safari.
Svět půdních breberek je plný bytostí menších než 1 mm. K nejpočetnějším patří chvostoskoci. I v té nejobyčejnější lesní půdě jich žijí desítky druhů. Chvostoskoci dokážou díky zvláštní vidlici na konci zadečku skákat a taky docela rychle běhají. Osídlují proto čerstvě odumřelou organickou hmotu mezi prvními. Větší druhy žijí na povrchu půdy, v hrabance nebo v mechu. Jsou obvykle barevné, mívají dlouhá tykadla a na těle lesklé šupinky a chloupky. Hlouběji v půdě už zbarvení nemá moc smysl a velikost je spíše překážkou. Ty nejmenší bělavé půdní druhy měří jen kolem 0,2 mm. Mezi půdními roztoči je nejvíc pancířníků, jejich tělo chrání před vysycháním i útoky predátorů pevný pancíř z hroty a výrůstky. Trochu tak připomínají středověké obrněnce. Tento pancířník vypadá jako chodící hrudka půdy. S vlečky předchozích stádií s nalepenými zrničky půdy na zádech chrání před vysycháním i jako skvělá kamufláž. Samice si může na zádech nést vajíčka a potomstvo se tak vylíhne v místě, kde matka najde potravu. Hrudka na zádech ale obsahuje i spory hub, kterými si může třeba nově osídlený opat naočkovat. Na takhle vyrostlé zahrádce pak s velkou chutí hoduje. Ale u chvostoskoků a pancířníků půdní safari zdaleka nekončí. Detritem a obsahem mrtvých buněk se živí hmyzenky, které nemají tykadla, a místo nich používají zesílené přední nohy. Jejich výskyt naznačuje dobrou kvalitu půdního prostředí. Rychlé vidličnatky se dvěma štěty na zadečku zase vypadají, jako by měly tykadla na obou koncích těla. Parohovitě rozvětvená tykadla slouží půvabným drobnuškám v půdě jako dokonalá slepecká hůl, kterou ale mohou i čichat a ochutnávat. Bělavé roupice jsou menšími příbuznými žížal. Pro pohyb v půdě není důležitá délka, ale průměr těla. A tak jsou schopny procházet půdními pory stejně jako chvostoskoci či roztoči. V půdě žijí i zcela miniaturní druhy plžů, některé s téměř průhledným tělem. Úchvatný svět. Tohle neskutečně bohaté společenstvo živočichů je příliš lákavým soustem, než aby zůstalo bez povšimnutí. Tak jako v africké savaně lvy a gepardy, i tady najdeme dravé a rychlé predátory. Úlohou dravců je regulace počtu půdních rozkladačů a tím i rychlosti rozkladu. Jako jinde i zde platí, že dravci mají dlouhé nohy, dobré smysly a ústní orgány dobře vybavené k lovu. Draví roztoči jsou mnohem rychlejší než nemotorní pancířníci. Dravci ve větší hloubce jsou bez pigmentu a tělo jim pokrývají početné hmatové chloupky. V hrabance a na povrchu žijí větší dravci. Z brouků jsou to třeba drobní střevlíci anebo drabčíci se zkrácenými krovkami. Mezi pavouky jsou druhy zcela mikroskopické i druhy, které známe velmi dobře, protože je můžeme spatřit pouhým okem. V
Velmi exoticky působí štírci, kteří mají na konci svých velikých makadel klepítka a připomínají větší štíry stropů a subtropů. Mezi velké půdní predátory patří rychlé a ohebné stonožky. Ploché škvorovky běhají spíše po povrchu nebo v opadu, stísněnějším podmínkám v hloubce se přizpůsobily dlouhé a štíhlé zemivky. Právě toto nikdy nekončící a dokonale seberegulující hemžení zajišťuje, že se tady netopíme v horách odumřelé biomasy. Bez jejího rozkladu by se živiny vyčerpaly a nevracely zpět do půdy pro další použití. Tomu říkám udržitelná produkce. Platí to tedy na obě strany. Bez půdních organismů by nebyla půda a bez půdy a mrtvé organické hmoty by nebyly půdní organismy. Neměli by z čeho získávat energii k přežití. Člověk není výjimkou a taky získává energii konzumací jiných organismů. Nahradil tak původní porosty rostlin tím, co je nejlepší potravou pro něj. Nechce se tomu věřit, ale detrit, čili opadlé listí, odumřelé kořeny či dřevo, ale i exkrementy zvířat či dokonce mršiny, jsou pro půdní organismy stejnou lahůdkou, jako pro nás třeba krásně propečená husa. Vraťme se ale na chvíli zpátky na pole. Zkuste se vžít do kůže půdní breberky, která v tomto prostředí musí hodně odpracovat, aby se dočkala lákavé a energeticky bohaté odměny. Člověk na polích půdu kultivuje, aby zvýšil produkci. Z pohledu půdních organismů to ale vypadá jinak. Jejich dům se nejdříve orbou otočí vzhůru nohama a pak se na něj snesou opakované deště chemikálií či nepoživatelných minerálních hnojiv. Po jezdy techniky se navíc půda udusá, takže je téměř neproniknutelná. Toto strádání by mohla vyvážit větší produkce biomasy, která slibuje hodně energie k životu. Jenže člověk nakonec všechno pozbírá a odveze. Úrodu z pole podobně i dřevo z lesa. Kvůli potravě jako materiál a čím dál častěji i kvůli energii. Opravdu pak není složité si na polích všimnout, že zde biomasa chybí. Lákavá vidina bohatého zdroje obživy se díky nám mění v chabé zbytky. Naši nejlepší spojenci, kteří drželi půdu v kondici po miliony let, tak marně hledají potravu a hladoví. Nezbývá jim nic jiného, než utéct nebo uhynout. Ti mikroskopičtí se musí pustit do dlouhodobých zásob půdního humusu. Tak ale vlastně začne půda požírat sama sebe a její struktura se hroutí. Zemědělci i lesníci si to stále více uvědomují. Udržet organickou hmotu pro půdu a v půdě je zásadní pro její kvalitu i úrodnost. Jak na to víme? Hnojení chlévskou mrvou známe tisíce let. Organickou hmotu ale musíme doplňovat i jinak. Ponecháním bohatších zbytků půdě a třeba produkcí meziplodin, které se z pole neodvezou. Jen tak zůstane geoderma, plášť naší země, živou nás živící strukturou i pro budoucnost. Staré české přísloví říká, dej krávě do držky, ona ti dá do díšky. A s půdou je to úplně stejné. Můžeme se snažit ji nakrmit takhle, ale tím asi mnoho nevyřešíme. Nesmíme ale zapomenout, organická hmota je pro půdu palivem a s prázdnou nádrží půda daleko nedojede. Nesmíme ji nechat vyhladovět.